3 do trakce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanica a Budapešť Bulgari Pályaudvar s odjezdem ve 13 hodin 22 minut odjede od nástupiště číslo 3 7 čas. Vlak Intercity číslo 509 do trakce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov a Ostrava hlavní nádraží s odjezdem ve 13 hodin 25 minut odjede od nástupiště číslo 4 7 čas. The Intercity train number 509 operated by České dráhy to Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov and Ostrava hlavní nádraží departing at 1:25 p.m. will depart from platform number 4 north section.
Thank you.
Thank you.